No, pojď sem, no, pojď sem. No jo, no ten je čipernej. No počkej, nechte ho, ať se vyjeví. No vidíte, ten je elektrický, hoďte mi ho na váhu. Prosím. To je on. Ten se má přijet. No vidíte, když jsem vám říkal. To je on. Potom. Rybolovu zdár, pane domácí. Zdár. Tadyhle, anebo do tadyhle, tak a jen se pomalu šmrncej ve vodičce a pak mi dětka hezky rozdráždí.